za Mikem Beouš, starý teplouš a tentokrát deathmatch, tak jak to máte rádi. A víte, co jste mi doporučili jako další zbraň, s tím mám zahrát? S autolemou, takže pojďme na to. To je tím pádem asi tahleta. Tak, a pojď Bio. Ukaž to v tobě, ukaž to s tím trefíš tady s tím shitem. A už mi tam nastolil, vole. Pojď, vylez. Chtěl jsem tam poslat nějaký ten nouzumeček. Už mě tady si perl zad. Hlava Glockem jen tak for fun. On mi tam nastolil infliction. Osm nábojů to není moc. Ale na jednoho to stačí. Ježíši, já se narodím a hnedka ho mám před sebou, co to je za mrtku tady ta hra. Ne, teď jsem ho trefil, co to je za hovno? Zas. Já se narodím mezi třema. To je neuvěřitelný. Doslova do písmena neuvěřitelný, co se tady v této hře se všechno dá, vole, dělat. Ah, ten mě nasolil. Ta hlava. Bože! Bože! Loupačiska! Loupáci, loupáci! Loupáci! Vykuř! Vykuř mi vocas! Yeah, I like cocks! I like cocks! I love cocks, man! You like Zero or Coke Light? No, I love cocks, I love them in my ass, so hard man, big and black. Nice, nice, big black cocks, did you see? I like Asian ones. You know, they're like yellow. They are too small, I got a big fucking fat ass, man. Fat ass, man. Oh, trolling tady ty kurvy. Oh my god. Moje tady. Normálně tady trolím ty lidi, že mám rád velký černý čuráky do prdele. Oh, why man, why not kill me ass, dude? Are you singing Russian national song? National song, yeah, like him. Yeah, man. Blood is rushing to my biceps. It's a really tight feeling. Neuvěřitelný.
in my protein kidney. Wow. Neuvěřitelný zvarit. You do joke named pussy and I don't get it. Yeah, no. But your mama does, bitch. Yeah, to jsou trolové, vole. Ne, netrefí, oni hovno tady z toho autova. Please, please. Oh my god, žena, please. Such idiot! Kde? Okay, odkaď! Od, kurvy jsou všude! Ty trolové, vole, na publiku. Suck my ding-a-ling along, dong-dong. Please suck my ding-a-ling-a-ling. Bože můj. O, oh, jak mu nasolil. Azurová zebra, vole. Autolama. Kde jsem to vyhrál? Jsem to mi někde muselo padnout z nějakého hovna zas. Kdo mi tady kropí, vole, odkaď? A někdo, vole, střílí buď přes zdi, vole, nebo já nevím. Vždycky dostanu někde úplně z prdele. Ty to nestřílí přesně. To střílí. Samý hlavy. Samý hlavy, co to bude, to já nevím. Na na na. A zazvole, loupačisko jedno. Na na na, na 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 na. Na na na. No zoom, nepotřebuju zoomovat, to je pro lamy. Nepotřebujeme zoomovat. Ježiši, ty tam si čupíš ve dverách. No zoom, jo? Dívej, no zoom. Trefil jsem ho jednou. No zoom jeden, no zoom bomby. No zoom bomby, číslo jedna. Jedna? No zoom bomby číslo dvě? Ne, netrefím ho. Ne, chtěl jsem no zoom. No, jsem low, já to vím. Co mám dělat, no, tak jsem low, mám rád černý penis, ještě něco mi řeknete, co nevím. Je nějaký divný, jak to střílí tady ta sračka. Jsem to snad v životě nehrál na zápase tady tuhletu. Tady to zbraní. Už nám tady řvou a je děcka. Neuvěřitelné, co se tady děje na těch deathmatchích. Já prostě nemůžu trefit toho zalagovaného Pixyho. Da. Máš řepu, chlapče mladej. Oh fuck! Už jsem se lek. A
taková hlava těžákem přes celou mapu. LOL. Na jedničku do palice. Da da da. Už někoho netrefím. A ještě mě nebyl dozad. A já jsem první, jak je to možný, když jsem nic nestřílel. Ha, autolama. No, to by bylo asi vše. Tak se mějte, ať se vám daří. Čau čau.